Oni vlastně ty pobudu nějakou soužupu. Olvej, jestli to platí komu. A na nás čeká poslední přednáška dnešního dne. Jsem rád, že jste tady zůstali aspoň vyskální příznivci. A teď už nás čeká přednáška, která se bude týkat hledání v mapách. Asi každý z nás zažil tu situaci, kdy si na smartphonu otevře mapy, GPS a najde si bod, který hledá a podle GPS dojde do daného místa. Jak je to ale s hledáním se v budově? To už možná tak jednoduché není. A nebo ano? To už nám řekne Dominik Matoulek. Tak já jsem Dominik Matoulek, jak bylo řečeno. Jsem absolventem FIMU UHK. UHK znamená Univerzita Hradec Králové, takže přijel jsem z docela velké dálky, kde jsem vystudoval tady informatiku a takovýhle věci, takže tady mě to pořád. Do toho jsem si řekl, že budu ještě doktorem na přírodovědecké fakultě, protože prostě fyzika, chemie, biologie, to je docela zajímavý. Někdy a já jsem si s tím dlouho hrál ještě na střední. Do toho se mi teďka naskytla příležitost, že jsem členem bioinformatického centra v Hradci Králové, takže tam zase dělám na toho analýzu, prostě ten ITák, co dokáže zanalyzovat genom člověka do pár minut. A jinak pracuji jako programátor Ruby on Rails. Včera jsem nastoupil do Redhatu, tak uvidíme, jak to dopadne. A jinak, co nás bude všechno zajímat, tak já jsem to vlastně tu prezentaci rozdělil do dvou hlavních bloků, té teorie a praxe. Nejdřív samozřejmě si řeknu nějaký úvod, co a jak, jako uvedení do problému, ale pak řeknu v teorii vlastně, jak ty jednotlivé metody fungují a v praxi řeknu vlastně, jak se to dělá, jak se to dá dělat, jak by se to mohlo dělat a jak se to asi dělá, protože nevím pořádně, jak se to dělá, ještě pořád. Na začátek já jsem si tady připravil takovou koušárnu, prezentace se jmenuje Hledáme cestu v budově, ale ve skutečnosti ta prezentace bude o tom, hlavně jak se najít, kde jsem v budově, jako na určitém místě. Protože potom najít cesty jako v rámci budovy je pak velice snadný, že? Protože stačí udělat nějakou mapu té budovy, k tomu nějaký graf, třeba nějaký, jako, kde jsou nějaký spoje, že jsou propojené chodby a tak dále. No, to už je klasická tvorba mapy a na to tady už určitě bude mít prezentace. Takže začne první věcí a to je budova. Tak budova to je taková ta velká věc, která někdy je hranatá, někdy je kulatá, někdy je obla a tak dále a zdi má ze železu, ze skla, sádrokartonu, betonu, železobetonu, ze dřeva, porobetonu, může mít třeba i zdi z vepřovic a tak dále. Asi se nebyl moc zajímavý. Problém ještě té budovy je ten, že vlastně skládá se prostě z různých částí, které mají různou propustnost něčeho, v tomhle případě nás bude zajímat signál, vysvětlím pak později jakého signálu. A často té budovy, jako když už tady jako tam potřebujeme v té budově řešit něco jako lokalizaci, jako kde jsem a tak dále, no tak je to asi budiště. Neboli je to budova, která je složitá, má různě postavené místnosti, má různě dlouhé chodby, ty místnosti jsou v různých částech, někde jsou různé kanceláře a tak dále. Teďka se bavím třeba o školní budově. Potom další věc, kterou jako přitom využijeme, jak už bylo řečeno, je uživatelův telefon. Tak oblíbená přezdívka takového telefonu je 3060, takže výkon to asi moc nemá. Možná se s tím dá rozbít kladivo, ale spíš kladivem rozbijeme ten telefon, když už to máme něco jako Android. A schémata takového telefonu, jako když už tohle je konference v otevřeném softwaru, tak vlastně jsou podobně dostupný asi jako tajemství života směru vůbec, že jo? Takže víme jenom, že to je 42, ale nevíme tu otázku. Takže jak s tím nějak se jako pokusíme jako z toho nějak něco jako dostat, tak
Když už máme tak velkou budovu, že je složitá, je velká, má různý materiály, ze kterých je postavená, tak tam třeba bude Wi-Fi. Takže můžeme zkusit postavit tu lokalizaci na Wi-Fi. No jo, ale já. Wi-Fi to prostě je distribuce, že jo, tady jsou dva vysílače krásně vidět, jeden je tamhle, druhý je tamhle. A jako ty vysílá nějaký signál, na základě toho prostě se dá nějak odhadnout, že když jsem jako řekněme někde tady, tak je jasný, že jakoby ten signál, který jde od tamhle toho vysílače, ke mně půjde kratší cestu, než z tamhle toho vysílače. Jo, tak z toho se dá už něco učit, ale zase, vzhledem k tomu, že mám jen dva vysílače, tak já můžu být tady, ale když si udělám osu, která vlastně je přesně, kde udělám si osu, respektive přímku definovanou body, kde jsou ty vysílače, tak zase, když si udělám zrcadlové zobrazení, tak přesně na druhé straně to může být ta samá poloha. Tak, to asi nebylo vidět, že jo? Takže teďka je otázka, jak se z toho vlastně dá nějak pracovat. Tak, první postup je takový velice jednoduchý. Jmenuje se takzvaný dead reckoning a de facto je to mapa s pokladem. Určitě to znáte, že z nějakých těch filmů a tak dále, že jako dorazíme na ostrov a máme mapu s pokladem, kde prostě uvidí 20 kroků rovně, pak 20 kroků doprava, pak 30 kroků zase rovně. Máš tam najednou jako mapu, máš tam najednou poklad, že? To je přesně dead reckoning. Dead reckoning je o tom, že já jdu, použijím si, že jsem ušel prostě 2 kroky tímhletím směrem, pak že jsem ušel 1 krok tímhletím směrem a někde jsem. Na základě výchozí pozice já dokážu dopočítat těch kroků, kde přesně jsem. To je otázka, jak ket se dá vlastně použít. To se řekne později, to je jeden ze způsobů. Tam je pak dobrý jako vědět, vlastně jako kde jsem začal, kde jsem skončil a tak. No. To je jenom prostě ze způsobu a nepotřebuje vlastně nic. Stačí mi jenom si zapamatovat ty odchylky vlastně od té výchozí pozice. Problém je ten, že ten telefon, jako, když má ty senzory a tak dále, tak jako dá se to nějak, ale je to nepřesný. Je to nepřesný docela dost. Že jako výsledku, když jsem šel prostě plácnu teďka z jedné budovy na druhou, tak ta odchylka může být taková, že jako bych se dostal jako já neznám Brno, ale mohla by to chvilka taková, že bych se dostal do sousední čtvrti. Možná. Potom další způsob je takzvaná multilaterace. To je takový krásný způsob, který se používá při pasivních radarech. Nevím, jestli znáte pasivní radary, znáte? Neznáte? Já když říkám, že to je pasivní radar, tak to vlastně radar není, je to pasivní jako posloucháč, velký ucho. Ale vlastně princip takových radarů je, že vlastně máte klasický radar, že jo, a radar funguje tak, že pošlete nějaký signál a ten se odrazí třeba od letadla a přijde zase zpátky. Na základě toho, jak ten dlouho ten signál letěl a jakým směrem, tak se dá odhadnout, kde to letadlo bylo. Vlastně to funguje v otevřeném prostoru a pasivní radar funguje tak, že on vlastně vůbec nevysílá, on naopak, jenom poslouchá. Je to prostě soustava uší, který poslouchají prostě který poslouchají rádiový provoz, třeba z letadla. Takže díky tomu oni dokážou odhalit třeba i letadlo, který je stealth, který používá technologii stealth, čili jinými slovy, že schválně to letadlo odráží ten rádiový signál z toho radaru někam pryč, ale mě co mi dělá to vysílače, tím pádem pak je pro ten klasický radar neviditelný, ale vzhledem k tomu, že tyhle ty pasivní jakoby radary poslouchají ten rádiový provoz, a tohle tam musí něco vysílat, protože pilot musí komunikovat jako svěží, musí komunikovat s ostatními piloty a tak dále. Tak na základě tohle z toho provozu a tohoto šumu, který ty lokátory vlastně poslouchají, tak se pak dá jako pomocí takzvané multilaterace vlastně odhadnout, kde to letadlo vlastně nebo stroj je. Multilaterace vlastně funguje tak, že mám body A, B, C, v tomhle případě můžou to být nějaký vysílače nebo přijímače, to je vlastně jedno, ale prostě jsou to ty místa, odkud já ten signál přijímám, v případě vysílám, a potom mám tam ukázané kruhy a ty kruhy vlastně říkají sílu toho signálu. Jo? A potom střed vlastně je to místo, kde já jsem. Takže já na základě toho potom můžu pomocí analytických rovnic z kružnice, z analytické geometrie dokážu dopočítat, kde jsem. Je to jednoduchá soustava rovnic, je to ze střední školy. Potom asi nejzajímavější způsob je takzvaný fingerprint metod, neboli metoda otisků.
Tato metoda je založena na tom, že každé místo má jedinečný otisk bezdrátových sítí, čili když by se ta kamera a druhé by byly ty hodiny, tak je jasný, že když budu někde tady, tak signál z toho vysílače, který představuje tu kameru, je větší než z toho vysílače, který představuje ty hodiny. Tak to je jedno místo, ale když jsem tady, nebo třeba tady, tak zase hodiny v tomhle případě, co se týče síly signálu, vyhrávají oproti kameře. A potom, když tyhle ty místa si někde jako uloží nějaká ve databáze, že přesně vám řeče, ano, tady to místo prostě má takovou a takovou sílu signálu z těchto vysílačů a jsem teďka třeba někde tady a zkusím si znova najít ty, jakoby, zkusím si znova jako udělat ten scan jako těch bezdrátových sítí, abych věděl, kde přibližně jsem, tak mi to najde, že tady mám silnější signál, tam mám slabší signál, a v databázi si se najdu prostě ty už existující místa, které tam mám, tak potom stačí nějak porovnat magicky, což je vlastně jednoduchý, což je vlastně strašně jednoduchý, stačí to porovnat tak, že budu předpokládat, že tohle je jeden bod v nějakém prostoru, tady to je další bod v nějakém prostoru a to, co jsem si jakoby tady naměřil, tak je další bod v nějakém prostoru. A teďka si z toho udělám vektory v mnoha rozměrném prostoru, kde počet rozměrů je vlastně počet vysílačů v celé budově. Takže v tom případě počítám vysílače, které jsou třeba úplně jako nahoře tady v patře. V tom nejvyšším patře, ale přitom pod nich ten signál přijímám. Ale to mi dělá, prostě tam počítám. Udělám si z toho vektory a u těch vektorů vypočítám vzdálenost. Vypočítám z nich vzdálenost. Teď je otázka, jak to z nich vypočítám, protože existuje mnoho metrik, jak můžu vypočítat jako nějakou vzdálenost, velikost toho vektoru. Já mám nejradši klasickou gaussovskou, nebo ne gaussovskou, euklidovskou, protože to je Pythagorova věta a to se strašně hezky počítá. No a potom zjistím, že vlastně nejbližší ten bod, který znám, je vlastně tenhle ten, takže mě to přiřadí k tomuhle bodu. A to je vlastně jakoby veškerá magie kolem tohohle, s tím, že samozřejmě dá se tam použít třeba jako pět nejbližších bodů a tu pozici jakoby zprůměrovat, že pak udělám průměr a tak dále, ale základ to je vlastně stejný, jenom prostě udělám sadu vektorů z již existujících pozic s tou novou, co jsem našel. U nich vypočítám vzdálenost, potom si najdu prostě n nejbližších, respektive n nejmenších, n vektorů, které mají nejmenší velikost a na základě toho se dá pracuje. Tak to je teorie. A teďka praxe. Jaký jsou tam problémy? Těch problémů je docela dost. Protože teď já jsem říkal, jak to přibližně nějak funguje, hezky. Ale když se teda vrátím zpátky k tomu, jak bychom to mohli udělat, tak jsem říkal, že mohli bychom zkusit Wi-Fi, že jo? Wi-Fi je na to docela dobrá, že? Protože Wi-Fi je skoro v každý budově, nějaký tyhle, že jo? Typicky škola, úřad, nádraží. Vysílače se tím pádem jako využijou už, co jsou v budově, takže jako by není tam potřeba žádná investice, která by zbytečně prodražovala vývoj té aplikace, takže stačí vyvinout jenom tu mobilní aplikaci, která by komunikovala s Wi-Fi a vlastně s telefonem. Jenže je tam taková hezká věc, že přesnost je kolem 6-7 metrů průměrně, protože mně se třeba osobně stávalo to, že když jsem to zkoušel prostě na dlouhý chodbě, která měla třeba 30 metrů, tak a vysílače byly jako na obou dvou koncích, tak mi to prostě řeklo, že jako můžu být na druhém konci chodby, na první pokus a na druhý pokus jsem byl zase byl jako na svém místě a na třetí pokus zase na druhém konci chodby. To je problém tím, že vlastně jak ty místnosti jsou dlouhé, tak vlastně ten úbytek toho signálu v otevřeném prostoru, Wi-Fi signálu, je relativně malý, takže tam jsou potom malé odchylky a já jsem to dělal právě pomocí metody otisku a ta je právě na tohle postavená, aby využívala ty odchylky těch míst, těch signálů od těch míst a na základě toho prostě pak učila, kde jsem. A takže jako dá se říct, že jako dokáže mě ta metoda otisku určit, kde jsem vlastně jako v místnosti. Ale řekne mi, kde přesně v té místnosti, takže přesně 6-7 metrů. Byl tam ještě jeden takový hezký problém, já jsem to zkoušel na naší krásné univerzitní budově a ta je známá tím, že de facto první dvě patra jsou identická. Stejně rozložený, úplně stejně rozložený místnosti, jenom mají jiný písmenka a čísilka. Tak občas se mi stalo, že jsem byl jakoby v té místnosti opatroníž, potažmo opatroníž. Sedí to do 6-7 metrů. Sedí. Takže jako když pak tohle řeknete manažerovi, tak přece jako Wi-Fi není použitelná a chci něco přesnějšího. Prostě to chci, tohle mi za to nestojí.
Jo, a to jsem ještě nepočítal, to, že když tohle uděláte, tak musíte počítat taky s tím, že telefon má de facto antény, každý telefon má antény někde jinde. Takže to tam musíte taky započítat. Takže je to takové jako docela zajímavé. Takže co s tím? Jak na to? Můžeme se pak podívat? Abych se napil. Tak to tam mám skládně s tím hrníčkem. Tak vlastně, když se podíváme, tak co vlastně obsahuje takový smartphone, tak má tam něco jako akcelerometr, má tam něco jako magnetometr, má tam něco jako gyroskop, někde tam má i barometr, a má tam Bluetooth. Moment, Bluetooth, není to bezdrátová síť? No tak to zkusíme zkombinovat, že? Zkusíme zkombinovat Bluetoothovou energii a Wi-Fi. Protože Bluetoothovou energii známe přece něco jako iBeacon a tak dále, to se přece dá použít, ne? A navíc naštěstí v dnešní době už jako ten Bluetooth Low Energy má skoro každý telefon. V době, kdy jsem to ještě dělal, protože to byla bakalářka a už jsem docela dlouho bakalářem, pak jsem se stal ještě inženýrem, teďka si dělám doktora, takže jako je to trošku, už je to dávná historie. Tak v té době jako ty Bluetooth beacony ještě jako pomalu nebyly, takže jako já jsem třeba tohle to zkoušel tak, že jsem použil vlastně, nevím, jestli určitě všichni znáte Arduino, a zkoušel jsem to s bezdrátovými moduly ještě, jak se jmenovali, NFR2401. Tak ty jsem přesně používal k tomu, aby jsem si udělal takový omezený Bluetooth paket, s tím, že jsem tam vysílal jenom jak adresu zařízení a nic jiného. A na to to stačí. Na to to stačí, protože já jsem si vždycky jakoby do databáze, těch databáze těch sítí, ukládal jenom MAC adresa a síl signálu. Protože MAC adresa je přece jedinečný identifikátor. To říká to obě, nevím, jaká je praxe. Potom teoreticky by Bluetooth mohlo dát větší přesnost, protože má větší dosah než Wi-Fi. Samozřejmě pokud to není bitevní ten, že známe všichni máme. Bohužel je tam potřeba už i investovat nejen do té aplikace, ale i do těch beaconů, samozřejmě pokud už v té budově nejsou. Ale zase potom ta přesnost se zmenší z těch 6-7 metrů na ty 2 až 3 metry, což jako je docela dobrý. A řekněme, že už přibližně někde jsem, že jsem třeba tamhle tom domů, než aby jsem byl tamhle tom. Takže to je dobrý. Ale jako mohlo by to být třeba ještě někde lepší, že? Já jsem vám tady ukazoval 3 metody. Ukazoval jsem 3 metody, jednu metodu, která vlastně využívá toho, že vlastně někam popojdu a na základě toho, jako si to někam uloží a dokáže odhadnout co a jak. Potom jsem tady ukazoval metodu, která vlastně mi řekne, která mi vlastně dokáže určit, kde přesně jsem v nějakém otevřeném prostoru, protože multilaterace je na to postavená, schválně to tak má dělat. A pak jsem tady jako používal metodu otisku, která mi dokáže říct, jako, kde přibližně v té budově jsem. Takže vlastně, když se nad tím zamyslíme, tak je to vlastně docela dobrý lego, ne? Protože mám metodu, která mi dokáže schytit odchylky v té chůzi. Potom tady mám metodu, která mi řekne, kde jsem v otevřeném prostoru, a pak tady mám metodu, která mi řekne, kde jsem v budově. Jako v nějaké místnosti. Takže jako když se to jako poskládáme dohromady, tak vlastně dokážeme pak postavit nějakou lokalizaci, ale zase je otázka, jak se to, by se to mělo správně zkombinovat. No a to je ten svatý grál té lokalizace, že my jako vlastně nevíme, jako, nebo snažíme se to nějak zkombinovat, aby to nějak kloudně fungovalo, aby to nějak kloudně pracovalo, takže k tomu se tam používá něco jako machine learning, nebo nějaký strojový učení, deep learning a tak dále, nebo případně nějaká statistika. A to je vlastně asi tak všechno. Takže nějaké otázky? Ano? Je někde nějaká kupa open source projektů, který se snaží právě to takhle kombinovat? Právě že ne, protože se v tom drží hodně velké peníze, určitě. Všichni pracoval v posledních několika letech. No, jasně. Tak se ptám právě, jestli něco takového. Já jsem žádný takový nenašel. Na GitHubu mám teda svoji aplikaci, jako bakalářskou práci, jak mám pomocí fingerprint metody vlastně udělat lokalizaci. Takže můžete si to stáhnout, můžete si to upravit, můžete to celé přepsat, protože jsem to psal jako bakalář v Java ještě k tomu na Androidu. Takže obrázek je fakt luxus, takže kód je fakt jako krásný, hezký, jako clean code, jako opravdu. A to je tak asi jako všechno. Máte někde odkaz? Určitě. Děkuji. Ano? A intenzita mobilních sítí nebo signál mobilních sítí se počítá? No jako dal by se použít, jenže problém je ten, že jakoby ten úbytek v té budově zase malý.
Takže jako technicky za to jako jeden decibel jako vám zabere pás, no třeba 50 metrů, no jako to je velikost třeba jiný budovy, že? Takže... Jako k síle signálu zrovna od BTS, dokonce v Androidu myslím, že je. Jako k tý zrovna, který jsem připojený. No, ty jedný, jo. No. Já mám aplikaci, která mi kozuje všechny teda, ale nevím, jestli to píšu, ale práva nebo. Takový dotaz. Amazon jako obrovský obchod je zároveň posedlý neustále měření efektivity, takže bych čekal, že ty obrovský sklady ty lidi nějak měří na centimetry a decimetry, jestli to skvělý. Tam se ještě používají další technologie, protože to, co jsem tady řekl, tak vlastně jsou technologie Bluetooth a Wi-Fi, takže technologie relativně jako spotřebních jako elektroniky. Můžu používat NFC nebo prostě nějakou rádiovou technologii pokročilejší, můžu mít zase mnohem víc ještě vysílačů a tak dále. Jako. Ale to už je zase nějaký speciální řešení. Ale zase používají se stejné principy. Matematika je zatím velice podobná, jenom prostě jiný frekvence. Tady v Brně v těch logistických parkovištích je firma Sevio, která velmi se živí indoor a třeba nechomí si stavějí vlastní vysílače, prostě o hardware. A nejspíš mají vymýšlet, prostě jak tam to rozmístěvat. Já zase mimo v pražské firmě, ta se jmenuje Spacey, tak to taky tam. No. Něco takového, taky si dělal vlastní hardware na to. Vlastně on jako by ta indoor lokalizace pro běžnou spotřební, jako pro běžný lidi je docela problém, že? Protože za prvé budova je různá, telefon je vždycky různý, je různě postavený, takže jako je to malý biznis, hodně velký malý biznis. Nejčastěji se používají asi tři technologie, bych tak řekl, a je to teda čerp. V podstatě téměř jakýkoliv čerp, který si koupíte s nějakým čerp spread spectrum. Nebo to je potom speciální technologie Atmel, oni říkají, tuším, marketingově nějak jako face, a pak je to něco jako decawave, každá má svý vlastní vlastnosti, od spotřeby, průraznost, skrze. Je tam nastala taková hezká situace, že jako vysílač je jako vzdálený 5 metrů s přesností na 5 metrů, takže kde je u mě nebo 10 metrů daleko, to nevím, to nemůžu říct ani, to se nedá nějak odhodnout. A to je prostě problém tý Wi-Fi. No, pokud to je všechno, tak děkuju za pozornost, nezapomeňte mi tam dát nějaký hlas, nebo něco, tak asi všechno. Dominik Matoulek.